Gabriela Parajzová, když napsala Pastorkyni, tak byla velmi nadčasová. Proto si myslím, že je dost dobrý to dělat i dnes. A taky proto, že chci to dílo obhájit, protože když mělo premiéru v Národním divadle, tak mělo jenom 5 repríz. A pak to odpískali a zkritizovali. Takže si myslím, že v dnešní době jako ten český realismus bude velmi rezonovat. No, podobná atmosféra to určitě bude. Už jenom proto, že mám stejný tvůrčí tým. Všichni herci budou opět po celou dobu na jevišti. A takže zase směřuju k tomu syrovnímu kolektivnímu divadlu.